všichni, moje jméno je Craftman a já vás vítám u náboru na Studio FMS. Takže dnešnímu náboru, co bych tak řekl, proč ho dělám, členů je dost v našem studiu, ale je to dost velký problém. Někteří členové už nebyli třeba i 2 týdny neaktivní. Všichni jsou prostě neaktivní a tak. Mám tady zatím jenom, co tak koukám, tři týpky. S těma jakože fakt natáčet film nemůžu, ne že by byly hrozný, ale jenom 3 film natáčet nemůžem. Takže podmínky k náboru se vám tady teďka někde snad zobrazí. Nevím jak. A nábor, nevím asi jak dlouho ho nechám aktivní, to se rozhodne. Já nevím. Tak do 11. asi zase jdu nedělat. Fakt nevím, protože se teďka bude natáčet nový film a já potřebuju herce, plus ještě se bude natáčet Přeživší smrti 2. série, navíc já jsem ještě nevyrendroval ten druhý díl, jako to pokračování, takže to se taky bude muset vyrendrovat ještě. No. Takže to by bylo asi všechno k náboru. Nevím jako. Klidně se přihlaste, je mi to jedno, ale prosím vás, píšte mi to na Skype, že chcete do náboru. Všechno je v popisku. Pokud mi to budete psat do komentářů, že chcete, je tak jako... To jako fakt ne, přes komentáře to neberu. Stejnak jedna z podmínek je mít Skype, takže stejnak budete mi muset na Skype. Já dám do popisku svůj Skype. A to už je asi ke dnešnímu náboru všechno. A Studio FMS se s vámi loučí a čus bus.